Ahoj, děti! Jsme na straně 54, která je nadepsaná E7, a v prvním cvičení budeme pokračovat druhou slovní úlohou, kterou si opět nejdříve vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video a až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Děkuji. Čím jste začali? Čtením zadání slovní úlohy. Patrik dostal kapesné 20 korun. Ve výprodejích koupil do své třídy nejlevnější teploměr do místnosti. Kolik korun Patrikovi z kapesného zbylo? Vzali jste si pravítko, potrhli jste si otázku. Výborně. A pokračovali tady v zaplňování zápisu. No a já to už udělám tím způsobem, že si otevřu to řešení. Takže nejdříve jste vyhledávali, kolik měl. Zjistili jste 20 korun a to jste zjistili tady. Zaplatil 12 korun. Jenže to ve slovní úloze není. Tady je ve výprodejích koupil do své třídy nejlevnější teploměr do místnosti. Abyste tohle zjistili, tak jste museli jít sem do obrázku a hledat v jednotlivých obchodech teploměry do místnosti. Takže tady jste zjistili v obchodě u Matýska, že teploměr do místnosti tady stojí 12 korun v drogérii žádný nebyl a obchod u skrblíka, uh, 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 to je sleva, za 20 korun. Tak a on koupil ten nejlevnější, takže porovnáme 12, 20, 12 je méně, takže ano, opravdu zaplatil 12 korun a takhle jste to zjistili. Výpočet měl 20, utratil 12, 20 minus 12 rovná se 8. Odpověď, kolik korun Patrikovi z kapesného zbylo? Patrikovi zbylo 8 korun. Výborně, no a tady jste to znázornili. V peněžence to máte takhle. No a tady mohly být i jiná trošku řešení. No, vlastně škrtnutá akorát jiná možná dvojkoruna. A nebo to někdo udělal i s korunam. Záleželo na vás. Tak, máte to tak? Výborně. Gratulace.